Dva měsíce prázdnin jsou nenávratně za námi a kromě škol se na nový školní rok připravuje i městská knihovna. Nižší návštěvnost během letních měsíců využili knihovnice k úklidu i plánování dalších aktivit. Prázdniny jsme strávili také přípravami besed pro školy, kterým věnujeme všechny úterky, takže už se nám školky i školy objednávají. A také jsme o prázdninách se zaobírali upravováním knižního fondu. Bylo potřeba z naučné literatury vyřadit některé zastaralé tituly, abychom měli místo na nové, takže jsme se nenudili. Také prostory prokoukly. Výmalby se dostalo nejen vestibulu, ale také učebnám a celému prvnímu patru, kde se nachází mateřské centrum Cipísek s kuchyňkou a hernou. Mateřské centrum Cipísek funguje, je v novém kabátě. Nechali jsme vymalovat, hračky jsme protřídili, vyměnili za nové, takže teď je to úplně krásné. Nějaký nábytek jsme přikoupili, odkládací stěnu jsme dali na chodbu, teď tady mají maminky krabice, kde jsou schované hračky, není tady toho tolik. Potom, když přijde někdo teda a chce jít do mateřského centra Cipísek, musí se v knihovně zaevidovat do sešitu, samozřejmě musí mít zaplacený členský poplatek, což je 200 korun na půl roku, 400 korun je na celý rok. Samozřejmě potom může chodit kdykoliv, herna je otevřená každý den, kromě v úterý. Tady máme zavřenou knihovnu, tudíž je zavřený i Cipísek. Od října budou každou středu pokračovat oblíbené výtvarné dílny pro děti a všem začínajícím výtvarníkům, sběratelům či domácím kutilům jsou k výstavám k dispozici i čerstvě vymalované prostory vestibulu. Aktuálně zde do konce září vystavuje své obrazy výtvarnice Leny Schein. Vracím se sem moc ráda. Já vlastně díky paní Horákové jsem začala vystavovat před 2 lety. Měla jsem několik obrazů a nějak jsem to tam si skrývala pro sebe a paní Horáková mě objevila. No a vlastně před 2 lety jsem tady vystavovala poprvé. Moc se mě tady líbí ta energie. Tenkrát tady byly vlastně šedo-oranžové nebo meruňkové zdi a teďka jsem vystupovala z auta s tím, že to budeme muset zase nějak na bílo zamaskovat a děvčata z knihovny říkají, máme do bíla vymalováno, což já, wow, úžasný. Jako je tady krásná energie, moc se mě tady líbí v Hustopečích a vůbec tady v té knihovně. Jo? Já vnímám tady to, tu atmosféru, ty energie. No. Kalendář akcí městské knihovny je zaplněný i na následující měsíce. 21. září v 17 hodin máme připravenu přednášku pana inženýra Přemysla Jiráka, houby jako prevence civilizačních onemocnění. V říjnu bude přednáška cestopisná manželů Hořinkových, Irsko, Wales, Londýn a vystavovat bude své fotografie ze Skotska pan Martin Valný. Bude také 18. října autorské čtení regionálních autorů Martiny Suntichové a Oldřicha Damborského, a to v 16 hodin. V říjnu také začneme další semestr virtuální univerzity 3. věku Habsburkové bez trůnu. Potom v listopadu nás čekají hned 2 přednášky. Symbolicky 2. listopadu na dušičky přijede záhadolog Arnošt Vašíček již po několikáté. A koncem listopadu bude opět cestopisná přednáška paní Blanky Markové, která nám povypráví o své cestě do Thajska.